Bych vás přivítala na besedě s Václavem Petrášem. Václav Petráš k nám přijel až z Českého Těšína. Je sportovní psycholog a napsal krásnou knihu Psychologie vítězství. Naše beseda bude trvat asi 45 minut. Budeme se bavit o tom, proč tuto knihu napsal, jaké jsou motivace třeba ve vztahu k psychologii vítězství a nakladatelství Portál, které vydalo tuto knihu. My se s Vaškem budeme tykat, protože se známe. Já jsem Eva Janáčová, šéfredaktorka časopisu Psychologie dnes. A Vašek k nám pravidelně vlastně přispívá svými texty o sportovní psychologii. A moje první otázka se týká právě tvé specializace, sportovní psychologie. To znamená, proč jsi vybral právě tento druh psychologické disciplíny a co tě přivedlo k napsání této knihy? Děkuju, Evo, za krásné uvítání. Děkuju vám všem za obrovskou účast. Myslím, že jsme z toho s Evou oba velmi příjemně překvapeni a pevně věřím, že si tady z té 3/4 hodinky toho povídání něco užitečného odnesete, ať už jste sportovci samotní, nebo i do svého běžného života. Tak, co mě přivedlo ke sportovní psychologii a potažmo i k téhleté knížce? Já, když jsem byl mladý, když to vezmu trošku z velkého úhlu pohledu, tak jsem měl jeden sen, protože jsem vyrostl na Nagánu. A myslím si, že každé dítě, které prožilo Nagánu a mělo to jako takový velký definující moment svého dětství, tak si přálo zažít něco podobného a dosáhnout velkých úspěchů na světové scéně. Nicméně prošel jsem si různými sporty, hokejem, softballem, házenou, ale tak nějak začalo se ukazovat postupně, že dráha vrcholového sportovce, a tedy olympijského vítěze, není úplně to, co mě čeká v mé budoucnosti. A tak jsem tak nějak hledal právě cestu, jak se držet té sportovní oblasti, která mi přijde fascinující, a k tomu se určitě ještě více dostaneme, i jiným způsobem. A tak nakonec jsem vlastně zvolil tu cestu sportovní psychologie, kdy si pamatuju, že vůbec ta první myšlenka, když tak nějak jsem si uvědomil, že existuje propojení těch nějakých směrů psychologie a sport, tak v tom okamžiku jsem si řekl, jak to, že mě to pro Boha nenapadlo hned po narození. Protože to je přesně tak nějak dráha, která kombinuje podle mě věci, ve kterých jsem dobrý, s věcmi, které mě obrovsky zajímají. A kdybych ještě trošičku tak nějak i uvedl pár takových třeba myšlenek potom následně k té knize. V té knize jsem se snažil hodně dávat dohromady takový přístup k psychologii a ke svému rozvoji a k rozvoji své sebedůvěry a zvládání tlaku a koncentrace, který je co nejpraktičtější a co nejsrozumitelnější. Protože asi si jistě dovedete představit, že když takhle já, jakožto sportovní psycholog, přijdu do kabiny profesionálního sportovního družstva, tak to není úplně publikum, které by vítalo přednášku o kvalitním dýchání nebo něco podobného, nebo o relaxačních metodách. Tam se často na to dívají trošku skrze prsty. Takže i proto jsem se snažil vždycky tak nějak uvažovat do té sportovní psychologii právě více z toho úhlu pohledu. Pojďme to dostat do takového kontextu a do takových příběhů, do takových příkladů, které budou srozumitelné úplně komukoliv. I lidem, kteří nechtějí o psychologii nic slyšet, které nezajímá podvědomí a superego a jakákoliv podobná záležitost, ale chtějí se zlepšit, chtějí se posouvat dopředu. A to je v podstatě ta pointa i následně téhleté knihy, kde jsem se snažil dávat dohromady právě konkrétní příklady, konkrétní příběhy z té sportovní oblasti, ale v té knize je potom i celá řada mých osobních příkladů ohledně právě těch jednotlivých témat, jako je třeba právě to zvládání tlaku, tak, aby každý porozuměl některým docela komplexnějším záležitostem v té podobě, která je uchopitelná a kterou může tak nějak okamžitě převádět do praxe. Já rovnou k tomu řeknu jeden takový příklad. Mě to teď napadlo, že když se vás tady nazbíralo docela hodně, tak ono je normální, že člověk začne být nervózní. Nervozita je zvláštní věc. Mluvení na veřejnosti je jedna ze situací, která úplně přirozeně vyvolává, že v člověku pocit ohrožení, protože řadu z vás neznám a těžko říct, jak budete reagovat na to, co vám budu říkat. Takže těch možných negativních scénářů je tam celá řada. A úplně, že člověk cítí v tu chvíli ty fyziologické projevy nervozity, ty stuhlé svaly a motýlky v břiše a trošku vyschlé hrdlo. A právě v tomhle mi přijde sport obrovsky užitečný, protože
tohleto, takovouhle nějakou přednášku pro spoustu lidí, kdy ta nervozita vyletí takhle nahoru, to člověk zažije třeba jednou za pár měsíců. Ale když člověk dělá sport, tak třeba jít házet rozhodující sedmičku, která rozhodne o výsledku celého zápasu a tudíž je na něm tíha to okamžiku nejenom vůči němu samotnému, ale i vůči jeho spoluhráčům, tak to je taky něco, co ve mně rozhodně dokázalo vyhnat tu nervozitu do velice podobné úrovně a právě tím, jak ten sport funguje jako taková továrna na ty emoce, tak se to tam lidé můžou prožívat stokrát během jednoho měsíce a můžou se v tom zlepšovat, můžou to trénovat, můžou lépe pochopit, co se s nimi vlastně děje, když jsme třeba nervózní a co potřebujeme udělat z hlediska naší koncentrace, abychom i tak předvedli ten náš dobrý výkon. Takže v tom mi právě to spojení sportu a psychologie a toho našeho rozvoje v těch jednotlivých dovednostech přijde velmi unikátní. Já bych se ráda zeptala, ty koučuješ velké sportovní týmy, hlavně na severní Moravě, a také pak individuálně nějaké sportovce. Můžeš nějaké zmínit? Já zmíním organizace, se kterými spolupracuji, protože individuálně sportovce, to je jejich soukromá věc. Máme nastavené prostě taková pravidla, že když oni o tom chtějí mluvit o naší spolupráci, tak o tom mluví. Já, nicméně to není moje úplně oblast, ale můžu říct, že jsem individuálně mohl spolupracovat se sportovci, kteří sbírali úspěchy na olympiádě, kteří sbírali úspěchy na tenisových grandslamech. Když jsem si to před časem počítal, tak už jsem pracoval se sportovci v asi 75 různých sportovních disciplínách. A z hlediska organizací, tak spolupracuji právě s oceláři Třinec u nás na severní Moravě, ale v posledních dvou letech například i s mládežnickými hokejovými reprezentacemi. A tam rovnou u toho taky dodám trošku nějaké povídání, protože to je přesně oblast, ve které se snažím tak nějak trošku změnit ten úhel pohledu ohledně toho, co to vlastně ta psychologie je a co to ta sportovní psychologie je. Protože podobně jako ti z vás, kteří se trošku orientují v psychologii, tak určitě znáte takový ten vývoj od, řekl bych, té psychologie, která hlavně řeší problémy a řeší nějaké trable, směrem k pozitivní psychologii. A směrem k psychologii, která pomáhá lidem, i když zrovna teďkom třeba netrpí žádným problémem. A velice podobně se o to snažím v té oblasti sportovní psychologie, aby ti kluci, ty holky, ti hráči, hráčky, kdokoliv, tak aby tak nějak věděli, existuje způsob, jak se pokusit být každý den o stupínek lepší. A je úplně jedno, že mám už tak dneska dobrou náladu, mám za sebou skvělý zápas, všechno je v pohodě, i tak můžu být o stupínek lepší, než jsem byl včera. A právě tahleta i práce s tou motivací, kdy se nepracuje s psychologií a s touhletou knížkou třeba jako s návodem na řešení problému, ale spíše s návodem na posouvání se dopředu, tak si taky myslím, že potom pomáhá k tomu, aby se do toho zapojovalo více a více lidí, kteří by to normálně odmítali, kteří prostě nechtějí přiznat, nechtějí říci, že třeba se necítí dobře před nějakým zápasem. Takže právě tahle ta cesta, více to dostat do té podoby, pojďme se zlepšovat, tak umožňuje stáhnout do té kultury toho posouvání se mnohem více lidí. Děkuji. A je tahle kniha Psychologie vítězství určená pouze pro sportovce, nebo i my, nesportovci, si ji můžeme přečíst a něco se zajímavého dovíme? Určitě i nesportovec se dozví spoustu věcí. I e-maily, které dostávám a za které jsem vždycky velmi rád, za různé reakce, tak obrovské množství z nich je od nesportovců, což mě upřímně docela překvapuje, protože právě sportovci byli samozřejmě ta hlavní cílová skupina, ale píše mi řada lidí, že najednou třeba rozumí tomu, co se jejich dceři házenkářce jakoby odehrává v hlavě, proč se chová tak, jak se chová třeba těsně před tím zápasem. A jak říkám, je tam skutečně hodně příkladů, které jsou z běžného života. Když se budu držet třeba právě té problematiky nervozity, abychom si k tomu dali zase nějaký takový konkrétní příklad, tak já si pamatuju v běžném životě, že jedna ze situací, ze které jsem byl vůbec nejvíc nervózní, tak byly moje státnice, magisterské státnice v psychologii. A asi týden před těmi státnicemi jsem měl neustále jednu konkrétní takovou noční můru, která mě probouzala ze spaní. A bylo to, co když si vytáhnu otázku číslo 7, teorie komunikace v psychologii. A vždycky jsem se vzbudil a byl jsem z toho vyděšený, vystrašený, ale volil jsem v tu chvíli taktiku odpalování negativních myšlenek pryč. To znamená, říkal jsem si, ne, to se určitě nestane.
jaká je to pravděpodobnost, že si vytáhnu zrovna tu sedmičku. K tomu určitě nedojde a snažil jsem se reagovat na tu nervozitu, na tu úzkost. Takovým tím, před tímhle se schovám a budu se dívat na něco pozitivního. Tam tu otázku umím dobře. Co myslíte, že jsem si vylosoval? Byla to sedmička. Jak myslíte, že to dopadlo? Dopadlo to špatně. Čekal mě celý semestr čekání na opravu. Navíc to byl velký průser z toho hlediska, že když neuděláte poprvé ty státnice, tak pak už máte jenom jeden pokus. A když je neuděláte podruhé, smůla. Musíte opakovat svou psychologii znovu. To znamená, najednou jsem se dostal do docela takové dost nepříjemné situace. Ale obrovsky mi to dalo, protože tohle je třeba zrovna lekce ohledně zvládání nervozity a zvládání nějakých úzkostných myšlenek, kterou teď se sportovci často řeším a učíme se ohledně toho pracovat úplně jinak, že jo? Protože ono to někdy vypadá, že když jsme nervózní, když jsme nějak úzkostní, že ta naše hlava se prostě zabarví do pesimismu a do černoty a že je všechno strašně nafouknuté a ta hlava příliš přehání ty černé scénáře. A velmi často tomu tak je, ale někdy je to extrémně užitečná funkce té naší psychiky, že když jsme nervózní, tak upozorňuje na možné problémy. A tam je potřeba přesně tak nějak naučit se místo toho brát tu nervozitu a ty nepříjemné třeba pocity brát jako nějakého nepřítele, kterého se chceme zbavit a kterého se chceme naučit úplně ignorovat, tak spíš vlastně v něm najít toho možného spojence a najít v něm tu cestu k tomu, jak vlastně já můžu ty některé věci z nervozity využít ve svůj prospěch. A přesně takhle teď už, kdykoliv se zbudím ze spaní s nějakou nervózní myšlenkou, tak to okamžitě převádím do toho, OK, co s tím můžu udělat, jak na to můžu zapracovat, jakým způsobem se můžu nachystat na tenhle ten scénář, abych tu nervozitu nějakým způsobem uchopil lépe. A je to základ řady cvičení i konkrétních, které děláme právě ze sportovci pro lepší zvládání třeba výkonnostního tlaku. A tvoje kniha má celkem 8 kapitol. Jsou to kapitoly jako motivace, komunikace, sebedůvěra, sebevědomí a potom následuje 111 cvičení. Než se dostaneme k těm cvičením, tak mě by zajímalo, která kapitola se ti nejlépe psala a která naopak nejhůře. Zajímavá otázka. Asi nejlépe se mi píšou právě takové kapitoly, kde mám hodně konkrétních zkušeností, hodně konkrétních příkladů. To já i osobně, prostě to je to, co mám na té knize nejradši. Když se mi podaří třeba něco vysvětlit na nějakém příběhu, který je přenesitelný, který je uchopitelný i třeba nějakým mladým člověkem, který se právě v nějaké terminologii nebude orientovat. A právě řada těch příběhů je třeba v závěrečné kapitole, která se jmenuje Cesta vpřed. Mohl by si nějaký příběh rovnou zmínit? Jo, určitě. Dám třeba jeden příklad sportovce, u kterého si pamatuju, že byl to mladý sportovec na pomezí juniorky a dospělého věku, což ti z vás, kteří se trošku orientujete ve sportovní oblasti, tak víte, že to je to strašně kritické období, protože ti hráči buď dostanou profesionální smlouvu, anebo je to ta velká tlustá čára, nebo se snaží někde přes třetí ligu třeba dostat ještě zpátky do hry. Ale je to obrovsky prostě náročné období pro ně ze všech možných úhlů pohledu. A pamatuju si právě na jednoho sportovce, na jednoho hráče, který před takovouhle kritickou sezónou přestoupil do většího týmu, do jednoho z největších týmů vůbec, který existuje v tom jeho sportu. A byl obrovsky namotivovaný, měl velmi silné odhodlání prostě v tomhle ročníku do toho hrát úplně všechno. A nejenom, že to znamenalo, že si přidával tréninky navíc a že pracoval na svojí mentální přípravě, všechny tyhle ty věci, ale dal si jeden ještě konkrétní cíl a to bylo v tomhle ročníku, v téhle sezóně se chci stát kapitánem toho týmu. Protože to by taky něco o mě řeklo, to by něco ukázalo třeba těm skautům, že prostě jsem schopen být kapitánem takhle dobrého týmu. A dělal proto strašně hodně, on i se mnou právě hodně tohle téma o něm diskutoval a řešili jsme, jak být lepší v asertivní komunikaci, jak pomáhat třeba řešit nějakému spoluhráči to, že je hodně nervózní před zápasem, jak mu pomoci dostat se z chyby. Takže skutečně i v těchto těch nejrůznějších bonusových, řekl bych, dovednostech se tenhle ten sportovec rozvíjel. Nicméně se tam stala taková nešťastná situace, že to, kdo bude kapitánem toho týmu, se volilo v hlasování všech hráčů. A
tenhle ten náš hlavní hrdina toho příběhu byl velkým favoritem v tom hlasování, ale potom v podstatě takový týmový šašek toho týmu, tak postavil se před ostatní v šatně a řekl jim, když mi dáte hlas, máte u mě pizzu zdarma. Kdo myslíte, že vyhrál? Pizza zdarma je velmi lákavá pro mladého sportovce, nejenom pro mladého sportovce. Takže bohužel náš hrdina v tomhle příběhu narazil. Narazil na situaci, kdy najednou měl konkrétně stanovený cíl a ten cíl nesplnil. A už s tím nemohl v podstatě v tu chvíli nic udělat. A jemu nejenom, že to hodně pošroumalo to vnímání téhleté situace, ale mu to celkově hodně pošroumalo právě jeho další odhodlání i celkově k tréninku. Najednou dostal takovou, když tak řeknu, facku a začal trošku pochybovat o některých věcech. Má to vůbec smysl a má cenu, že tady prostě dělám věci navíc, když to stejně třeba ostatní vůbec nevnímají. A potřeboval trošku se právě tak nějak podívat na to, k čemu tam došlo. A v podstatě, když si to úplně jednoduše vysvětlíme, že jo, to, k čemu tam došlo, je to, že on si stanovil cíl, který byl mimo jeho kontrolu. To prostě nemohl zcela ovlivnit, nebylo to něco, o čem se může rozhodnout, určitě budu kapitánem toho týmu. Ale když jsme si to trošičku poupravili, ten cíl, a udělali jsme z toho výzvu na tenhle ten ročník, budu se snažit být v kabině dobrým lídrem, tak to najednou dostal pod svoji kontrolu. Najednou to bylo uchopitelné, najednou to bylo něco, co bylo zcela nezávislé na ostatních, co bylo nezávislé na jejich hodnocení, na jejich hlasování. A bylo to jenom o jeho přístupu, o jeho reakcích, o jeho chování. A tomu pomohlo zase nahodit v sobě tak nějak tu motivaci a to odhodlání a tu smysluplnost. A tohle je obrovsky častá záležitost, že prostě se porouchá něco v té naší motivaci, jenom proto, že máme trošičku špatně nakalibrované to, na co se zaměřujeme a že to dostáváme mimo tu naši nějakou zónu kontroly. A když to trošičku si poupravíme a dostaneme to víc pod tu naši kontrolu, najdeme ten proces, který nás v tomhletom může dostat k tomu nějakému výsledku, tak velmi často tam ta motivace, ta vůle zase nám bude fungovat mnohem lépe. Takže to je jeden takový třeba příklad. A co se mi psalo nejhůř, Asi bych řekl, že docela jsem se nadřel s těmi cvičeními, protože jsem chtěl, ať jich je hodně, chtěl jsem, ať jsou v takové podobě, která je co nejkratší, ale zároveň informačně velmi nabitá, což je jedno z nejtěžších věcí, což jako šéfredaktorka rozhodně znáš, dostat hodně informací do malého prostoru. Takže dostat 111 cvičení do takové podoby, kde to bude možné přiložit vlastně ke knížce, že z toho nebude muset být druhá ještě samostatná knížka, tak to krácení mi dalo určitě zavrát. A ten počet 111 cvičení, je to nějak symbolický počet? A pak bych se ještě chtěla zeptat mě do nějaké cvičení, které bys třeba konkrétně dal mě, jako nesportovci nebo takovému laickému sportovci, které si myslí, že bych já jako žena teďka v tom podzimním počasí, kdy se nám nechce moc sportovat, mohla na sebe zkoušet. Aby se ti chtělo cvičit? Aby se mi chtělo cvičit, aby dneska večer chtěla jít plavat třeba. Rozumím. 111, zcela upřímně, přišlo mi takové hezké číslo. Nic víc v tom není. Není to žádná zápletka zlostu nebo něco podobného. Cvičení třeba ohledně motivace, tak že to, co třeba se snažíme dělat se sportovci, je, aby jejich motivace z hlediska toho, proč já něco dělám, aby byla co nejbohatší. Protože ono to někdy tak nějak svádí k tomu, že ono to vypadá, no, sportovec prostě musí milovat tu svoji disciplínu, nebo člověk, který chce něčeho dosáhnout v něčem, tak to prostě musí milovat. A jasně, to je určitě podstatná věc, ale zas nebuďme naivní, když běháte sprinty do sjezdovky, je vám špatně, je 35 stupňů, tak v tu chvíli nemilujete tu svoji sportovní disciplínu. To prostě nejde dohromady. A tudíž je potřeba tak nějak být schopen v tu chvíli se opřít o trošku jinou motivaci, než ježiš, mě to strašně baví a to je úžasné, to mě tak naplňuje. A víc tam pracovat třeba s nějakou odloženou odměnou a s jinými formami toho, proč to vlastně dělám. Takže jedno cvičení, které je právě v té knížce popsané, je tvorba takzvaného motivačního lana, kdy si tak nějak má člověk za úkol hledat co nejvíce různých vlákének, které ho k něčemu přitahují. A ty vlákna můžou mít různou podobu. Může to být právě chodím cvičit, protože mě to baví, to by byl ten úplně nějaký základ, ale budou tam i takové třeba negativně formulované vlákna. To znamená, chodím cvičit, protože chci o něco později umřít. Nebo chci zhubnout. Přesně tak, to znamená tak nějak vyloženě i taková ta schopnost pracovat i s tou negativní emocí a s tou negativní motivací a s tou tendencí vyhnout se něčemu. A právě v tomhletom jsou mimochodem špičkoví sportovci fantastičtí, že umí
strach z chyb a strach z porážek a kritiku převést v to svoje motivační lano, které je táhne tím správným směrem. A to je určitě něco, co pomocí tohohle cvičení můžeš začít dělat. Děkuji. Zkusím to hned večer. V té knize zmiňuješ nebo píšeš o sebevědomí a sebedůvěře. Jaký je mezi tím rozdíl v tvém pojetí? Kolik máme času? 5 minut. Jo, zkusíme to úplně v rychlosti. Jo, když vám dám jednoduchý příklad. Řada sportovců mi říká, já vím, že na to mám. Já vím, že mám na to hrát extraligu, já vím, že mám na to hrát v reprezentaci, být na olympiádě, tak nějak ví o tom potenciálu. Ale potom přijde ten den D, přijde ten důležitý zápas, to semifinále, finále, kvalifikační závod a oni si v něm nevěří, oni se necítí dobře. Oni mají strach z toho, že se to pokazí. A přitom v hlavě pořád ta úvaha, ale já vím, že to umím, je. A to je přesně taková ta dualita, kterou si oddělujeme pomocí sebevědomí a sebedůvěry. Když sebevědomí se bavíme o tom jako o něčem, co o sobě vím, tedy povědomí o mém tréninku, o mých dovednostech, které tudíž vychází z trošku něčeho jiného, než sebedůvěra, což je taková ta teď tomu věřím. Teď zrovna se cítím dobře a věřím těm svým dovednostem, což z logiky věci je mnohem více o pocitech, o emocích. A tudíž k tomu, abychom rozvíjeli tyhle dvě dovednosti, musíme používat trošičku jiné taktiky. Já rovnou dám jeden zase takový konkrétní příklad, abychom si popsali princip sebevědomí co nejlépe. Sebevědomí, jedna z klíčových věcí, kterou když chcete zlepšit své sebevědomí, tak kterou je dobré pochopit, je to, že sebevědomí musí být dlouhodobá záležitost. Sebevědomí nemůže být o tom, no ale včera, když jsem měl přednášku před své spolužáky, tak to stálo za prd. Prostě to bylo hrozné, já jsem se cítil hrozně, to bylo příšerné, tudíž jsem v tom špatný. Takhle sebevědomí nemůže fungovat. Sebevědomí musí být mnohem delší statistika v podstatě mých výkonů, kde se nedívám navíc jenom na to, a jak to bylo tehdy třeba při té prezentaci před spolužáky, ale dívám se na to i v tu chvíli, no ale když jsem to trénoval a když jsem to zkoušel na nečisto, tak jak jsem to tam byl třeba schopen předvádět. A pamatuju si, abych právě uvedl jeden sportovní i příběh. Teďkom probíhalo finále NBA v uplynulém ročníku. Víte, kdo vyhrál? Golden State. Víte, kdo je hlavní hvězda Golden State? Steph Curry. Steph Curry je pověstný tím, jak je fenomenální střelec trojek. On úplně revolucionalizoval v tomhle basketbal do příchodu Stepha Curryho na tu vrcholnou úroveň, tak se dřív vždycky uvažovalo tak, že střílet trojky je hezké, ale v playoff se o to nemůžeme opřít, protože to je příliš závislé na tom, aby si ten hráč věřil, aby se cítil dobře a tlak playoff a méně prostoru, větší intenzita, tak prostě bude kazit tu střelbu natolik, že to nemá cenu. Nemůžeme se o střelbu trojek opírat. A Steph Curry skrze svoji fantastickou mentální přípravu, kdy on hodně právě pracuje s takovými aspekty, jako je, že i když je sám na palubovce a trénuje střelbu, tak si vizualizuje a představuje si, že má u sebe toho nejrychlejšího obránce, aby záměrně střílel v extrémně rychlém tempu, aby záměrně střílel pod obrovským tlakem, tak aby na to byl potom nachystaný. Tak Steph Curry dokázal ukázat v řadě situací a v řadě sérií v playoff, že dokáže střílet fenomenálně úspěšně trojky a vedlo to už, jestli se nepletu, ke 4 titulům v NBA. Ale ve finálové sérii letos, během, jestli se nepletu, 5. zápasu, tak Steph Curry 9x vystřelil za 3 body a 9x minul. Měl úspěšnost 0 z 9 za 3 body, což byla historická událost. To byla tak obrovská statistická odchylka pro něj, že se o tom napsala tuna článku, tuna videí a skutečně takhle selhat z toho výkonnostního hlediska bylo neuvěřitelně velké, navíc na té nejvyšší úplně scéně. Ale tady je právě vidět ta fantastická mentální příprava těch skvělých hráčů, protože Steph Curry, když dával pozápasový rozhovor a zeptali se ho na tohleto, tak on řekl, no tak jasně, že jakožto střelce mě to štve a frustruje mě to a jsem z toho rozhozený. Nicméně, já vím, jaký jsem střelec. Já vím, co umím. Já vím, jaká je moje statistika. A na tom se vůbec nic nemění. A o to víc se těším na zítřejší zápas, protože se těším na to, až se ta statistika zase vyrovná. A tahle ta dovednost, tahle ta schopnost po velkém neúspěchu
se okamžitě opřít o to své sebevědomí, je velmi náročná. Je to potřeba si připravit, je potřeba na tom nějak pracovat. Ale to je potom ten klíč k tomu, že ta výkonnostní konzistence a ta schopnost nelítat nahoru a dolů podle toho, jestli se mi teď zrovna něco podařilo nebo nepodařilo, tak aby tam ta stabilita se objevila. No a jak asi tušíte, v dalším zápase měl zase tu svoji fenomenální úspěšnost 6 z 9, nebo tak nějak vyhráli ten zápas, vyhráli titul, všechno dopadlo pohádkově. Ale tohle je ten klíčový rozdíl. Když mluvíte s běžným průměrným člověkem, s průměrným sportovcem, kterému se nepovedl minulý zápas, tak tam okamžitě vyskakuje vyhýbavé uvažování. Co mám udělat, aby se to neopakovalo v tom příštím zápase? Hlavně, ať zase neudělám chybu, hlavně, ať zase to nepokazím tomu svému týmu, hlavně, ať zase nemám tak špatný den. A to potom zapříčiní ty velké problémy, protože člověk uvažuje špatným systémem, systémem, který nemá natrénovaný. Vyhýbat se chybě není způsob, jak podávat dobré výkony. Takže být schopen pracovat se svým sebevědomím tak, že mám v sobě tu dovednost zareagovat i na tu výchylku směrem dolů, touhle stabilitou a tou pozitivitou, tím ziskovým přístupem směrem vpřed, tak je klíčové z hlediska sebevědomí. A jenom úplně ve dvou minutkách k sebedůvěře. Sebedůvěra je, jak už jsme si řekli, z logiky věci něco, co nemůžete ovlivnit, ale hodně tam ovlivnit ve smyslu, že byste prostě luskli prsty a cítili se úžasně. Že takhle to úplně nefunguje, ta naše psychika. Je to trošku komplikovanější. Ale to, co určitě si sami můžete všimnout v nejrůznějších věcech, dejme tomu právě nějaký rozhovor v práci, když máte, tak kdybyste si vzali papír a udělali si tam dva sloupce. Já, když si během toho rozhovoru v tom práci věřím a cítím se dobře a mám pocit, že mi to jde, tady tahle ta nějaká věc, a druhý sloupeček byste si napsali, já když si nevěřím během toho rozhovoru a jsem nějaký rozhozený a třeba jsem se zakoktal hned na začátku, tak kdybyste si tam sepsali v těchto těch dvou sloupečcích veškeré rozdíly, které tam u sebe uvidíte, jako je, jak jinak třeba mluvíte, jak v jiném tempu mluvíte a celkově tak nějak třeba, jak vypadá vaše řeč těla, jak vypadá tempo vaší řeči, všechny tyhle ty věci, tak najednou v tom sloupečku, já když si věřím, tak vám vznikne naprosto jasný popis dobrého přístupu. Přístupu, který, když to funguje, tak takhle se chovám, takhle produkuju ten dobrý výkon, díky kterému se cítím dobře. A to je právě jedna z klíčových zase věcí, na kterých pracujeme se sportovci. Taková ta dovednost, i když jsem totálně podělal první střídání třeba jako hokejista, tak rozumět tomu, co je v mém sloupečku, já když si věřím, a proto půjdu do toho druhého střídání. A to je zase věc, které se v té knize věnujeme velice, velice podrobně. Když dáme prostor divákům, aby se Václava Petráše zeptali na témata, které souvisí s sportovní psychologií anebo také s motivací, sebevědomím, sebedůvěrou, tak bych se těch všech chtěla zeptat, jestli bys nám mohl prozradit, jaký byl tvůj nejinspirativnější sportovní zážitek nebo příběh, co jsi vlastně zažil s klienty. Za mě, já mám rád vždycky příběhy o lidech, kteří tak nějak překonají určité předpoklady. A to bohužel je realita v běžném životě i ve sportu, že třeba někdo dostane nálepku, on je prostě nemotorný, nebo to je prostě nějaký tupec, ten to nikam nedotáhne. A rozhodně jsem zažil, jak ve své kariéře, tak ale kdybych měl dát konkrétní příběhy, které možná znáte, že Robert Lewandowski, to je asi jméno, které i nesportovci možná znají, jeden z nejlepších fotbalistů vůbec aktuálně na světě. Tak když bylo Robertu Lewandowskému právě, když byl na té hranici juniorského věku a dospělého věku, tak mu jeho tým současný řekl, nevidíme to tam. Nevidíme tam ten potenciál, nevidíme tam ten talent a rozloučili se s ním. A to by člověk řekl, a to už přece musí jít vidět. To už musí jít vidět, tam už ten talent nějak se musí ukazovat. No nemusí, protože hold ty křivky toho vývoje jsou velmi individuální a ono to rozhodně není tak, že ten, kdo je nejlepší ve 12 letech, tak nutně bude nejlepší v 25 letech. Takhle vývoj v ničem nefunguje. A právě tyhle ty různé příběhy o sportovcích a sportovkyních, kteří, i když neměli tu důvěru z okolí, i když je nikdo neplácal po zádech, jo, seš skvělý a určitě to dobře dopadne, tak prostě dokázali věřit více sami sobě než ostatním a tomu hodnocení jiných lidí, tak to jsou za mě velice inspirativní příběhy
A je dobré si to vždycky připomínat, když třeba člověk narazí na nějakou překážku, na nějakou stopku, kterou mu někdo třeba zvenčí dál, a připomenout si, že když to nezastavilo je, tak to nemusí zastavit ani nás. Tak to je krásná motivace, díky. A dovolím si tedy vám dát prostor, takže jestli se chcete zeptat Václava Petráše na nějakou otázku, tak můžete. Naprosto souhlasím, děkuji. A souhlasím s tím, co jste tam zmínil, já to jenom zopakuju, protože to možná jste tady neslyšeli, tu jednu důležitou poznámku, že některé procesy třeba v tom mládežnickém sportu se odehrávají, ale bylo by fajn, aby někdo pomohl tomu mladému sportovci se v tom zorientovat. Typický příklad pro mě úplně je to, že téměř všichni okolo sportu rozumí tomu, že aby se člověk nějak připravil na vypjaté situace z toho mentálního hlediska, tak to potřebuje nějak trénovat. Ale někdy se volí taková ta taktika, OK, tudíž já teď na ně budu hnusný na tom tréninku, já teď na ně budu extrémně přísný a budu prostě na ně pes, tím je dostanu do té nepříjemné situace na tom tréninku a tím pádem se to nějak bude rozvíjet. No ale to se v tu chvíli ještě nerozvíjí. My bychom tam měli doplnit tu druhou věc, OK? Tak vymysleli jsme si třeba tady nějakou aktivitu, která dostane toho sportovce na tréninku pod tlak, ale kdo mu vysvětlí, jak s tím tlakem pracovat, jo? Kdo mu vysvětlí a jak se teď rychle uklidnit, jak využít i tak ty svoje dovednosti skrze ten správný přístup. To tam obrovsky chybí rozhodně v tom vývoji mladých sportovců a hodně se na tom snažím komunikovat se všemi trenéry, se kterými o tom komunikuju, že rozhodně stojí za to nejenom být tím sportovním nějakým průvodcem, ale snažit se být trošku i tím mentálním průvodcem těm mladým lidem. Je to tak, naprosto s tím souhlasím a potřeba toho komplexního přístupu, včetně té životosprávy a stravy a těchto těch věcí, které jste zmínil, tak s tím naprosto souhlasím. Já se chci zeptat, jakou roli hrajou v mládežnickém sportu nebo obecně ve sportu u sportovců rodiče, protože tomu rozumím tak i z nějaký své zkušenosti, že je to jako velmi citlivá role a rodič do určitého věku svého potomka hraje asi, nebo je asi v 10 rolích najednou, od kamaráda, kustoda, donátora, maséra a já nevím, psychologa, ale ne vždycky ta role je jako správně zvládnutá a samozřejmě rozumím tomu, že taky tady ta role není úplně jako, nemají se jí kde naučit. Asi tak. Děkuju. Klíčové téma v mládežnickém sportu, nejenom v Česku, ale celkově ve světě se tohleto obrovsky řeší, protože ta spolupráce rodičů na vývoji toho charakteru a těch různých i mentálních dovedností je naprosto zásadní, že jo? To je naprosto logické. A bohužel občas, zejména si myslím v dřívější době, se trošku šlo setkat s takovým tím nastavením třeba mládežnických trenérů v některých situacích. Prostě nám tady dejte to dítě a mě nezajímá potom, co vy s ním děláte, nebo já s váma nemám potřebu vůbec komunikovat. A takhle to nepovede k nikdy k těm úplně optimálním záležitostem. Protože přesně jak říkáte, že pokud my bychom si třeba přáli v tom mládežnickém sportu, aby rodiče pomohli naučit ty mladé sportovce třeba zvládat porážky, tak odkud se to ten rodič má naučit, jak o tom třeba komunikovat, když ne třeba od lidí, kteří by tomu měli skvěle rozumět, jakožto mládežnický trenéři. Že jo? Takže tam mi vždycky přijde, že naopak ta výměna těch informací a to vzdělávání vzájemné je mnohem efektivnější cesta. Je to téma, které, i pokud vás to více zajímá, tak třeba právě v oblasti spolupráce s českým hokejem, tak jsme dřív dělali, ještě před epidemií, takový seriál právě seminářů, kde společně se sešli rodiče mladých sportovců, trenéři a právě jsme debatovali o těchto věcech a mělo by se to zase obnovit a to by vás určitě si myslím mohlo zajímat. Taková ta snaha najít tu společnou řeč a pokusit se společně tak nějak uchopit ten rozvoj těch mladých hráčů taháním za společné lano. Děkuju za tuhle otázku. Tak máme tady další dotaz. Já jsem se chtěla zeptat, ten vrcholový sport si myslím, že už teda vyloženě není zdravý pro ty lidi a jak si to zpracováváte vy sám pro sebe, když ty lidi ženete k nějakým výkonům, aby teda oni vyhráli, ale zároveň oni překračují prostě nějaký meze toho, co je pro jako fyziologický, nebo co je pro ten organismus únosný, anebo třeba i teď u těch fotbalistů nějak v poslední době bylo dost těch sebevražd, nebo takových, jako v tom mladém věku,
nebo nějaký třeba zneužívají pak ty léky, to už je zase další kategorie, aby vůbec teda uspěli v tom nejvyšším. Jako mně přijde, že v České republice buď je malá možnost jakoby sportovat pro ty děti třeba kroužek jednou týdně, anebo naopak, že musí sportovat pořád a musí teda zase podávat výkony a není tam nic jakoby mezi tím za rodiče, jako za mě bych řekla. Kdybych to rozdělil trošku tu odpověď na části, s tím posledním určitě souhlasím, tam je taky potřeba ještě ladit a hledat a řešit uchopení celkově tohle trošičku lépe a trošičku flexibilněji. Když jenom k tomu dám jednu takovou myšlenku, že u nás je naprosto běžné, že prostě pětileté dítě jde na hokej, nebo taťka ho prostě vezme na hokej a to znamená, je to hokejista. To je prostě ta dráha, která je vybraná a teď přesně jak říkáte, tady trénink a tady suchá, tady tohleto, na nic jiného v podstatě není čas. Ale tak to třeba úplně nechodí v jiných zemích. V Indii je mnohem víc běžné, že dítě zkouší různé sporty v průběhu základního stupně od první do páté třídy a teprve později se tak nějak jakoby tam utvoří nějaká specializace, takže tam mnohem více času na to i najít si tu emoční vazbu k té nějaké sportovní disciplíně. Takže to jenom k tomuhle. A to je, jak naprosto rozumím, na co se ptáte, že jo, když se budu držet nejprve toho mentálního hlediska, tak všechno, co se já snažím udělat, právě třeba když i pracujeme s mládežnickými reprezentanty, tak je vytvořit takové prostředí, kde je tak naprosto běžné komunikovat s někým, jako jsem já, aby to právě vytvořilo i větší preventivní síť. Aby to právě vedlo k tomu, že kdyby vznikl nějaký problém z toho mentálního hlediska, tak aby byli zvyklí se ohledně toho otevřít, aby byli schopní a věděli, na koho se třeba v tu chvíli obrátit. Takže za mě to, že je tady více a více sportovních psychologů, tak si myslím, že by mělo pomoci právě v tom, aby se podchytili potom některé neřešené záležitosti. A z hlediska toho fyzického vývoje a toho, že se to tlačí do směru, kdy se odrovnají třeba klouby těm sportovcům. Já vždycky o tom uvažuji tak, že jo, já nikdy nejsem ten, který tlačí toho sportovce do něčeho. Já jsem vždycky v roli nějakého šerpy, nějakého pomocníka, člověku, který si jde za nějakou vizí. A tohle, co říkáte, že jo, když budu mluvit trošku obecně, ale běžný člověk si ani nedokáže úplně představit třeba, co to znamená být paralympionikem právě z hlediska fyzické zátěže. Co všechno ti lidé obětují a dělají proto, aby právě si šli za nějakým třeba tím svým sportovním cílem a že se některé paralympijské prostě úspěchy dělaly prostě v šílených bolestech. Ale když právě o tom s těmi lidmi mluvím, tak jim to dává smysl. Oni tomu rozumí. Oni třeba právě ze svého okolí slyší takové to, co blbneš, když si odrovnáš tady ten loket prostě a co pak budeš dělat, až ti bude 60, ale oni vidí ten sen, kterému se můžou zkusit přiblížit a je to pro ně tak strašně smysluplné v tu chvíli, že jsou ochotní tenhle ten trade udělat, když to tak řeknu. A myslím si, že rozhodně, kdybych k tomu řekl jenom poznámku, lepší vzdělání právě těch sportovců ohledně regenerace, ohledně práce se stretchingem a všemi těmito věcmi je rozhodně potřeba, ale jo, někdy se mi to těžko vysvětluje, ale jsou to prostě lidé, ve kterých viditelně strašně něco hoří z hlediska té motivace. A řada lidí kolem nich to prostě nechápe, ale já tomu třeba rozumím. Já tomu rozumím a tudíž nikdy bych nepřijmul v tu chvíli úplně tu roli někoho, kdo tam hodí tu stopku, ale spíš jim třeba chci pomoci právě v tom nalezení lepšího balancu, jak si jít za tím svým snem, ale i zároveň u toho mít třeba funkční normálně osobní život a podobné záležitosti. Děkuji za tyhle otázky. Tak já si dovolím Václavovi položit poslední otázku. Já jsem moc ráda, že v publiku se nachází plno žen a my tady mluvíme o sportu, o sportovcích, ale nezmínili jsme ženy sportovkyně. Takže proto bych se na závěr chtěla tě zeptat, jestli existuje nějaká vlastně odlišná strategie psychologie vítězství pro ženy a jiná pro muže, anebo je to vlastně
jedno a to samé. Já bych to ještě více zindividualizoval. Já bych řekl, ano, je tady spousta mužů, spousta žen, ale řekl bych, že je tady hlavně spousta jednotlivců, že jo? A tak, jak to určitě sami znáte, každý máte trošičku jiný příběh a trošičku jinou motivaci a trošičku jiné cíle, třeba i vůči tomu cvičení, vůči tomu sportu. A to mi přijde nejpodstatnější, tak nějak nenapodobovat někoho jiného, ale spíš třeba porozumět tomu, co se ve mně děje a proč se to ve mně děje a potom si najít tu svoji cestu, jak využiju právě ty svoje motivy a tu využiju ty věci, které mě dávají největší smysl a to si myslím, že je ještě lepší, než to rozdělit jenom na dvě skupiny, tak to rozdělit na 7 miliard skupin. Tak to byl krásný závěr, díky moc, Vašku, že jsi za námi a z Českého Těšína přijel, takže skutečně velké díky. Já moc děkuju za obrovskou účast. A díky moc také vám, že jste se účastnili této besedy. Pokud byste měli zájem si nechat knížku Psychologie vítězství od Václava Petráše podepsat, tak můžete nyní na Nakladatelství Portál, které vydalo tuto krásnou knihu. Takže díky moc a někdy na viděnou. Naschledanou. Naschledanou.